nevím, děda. Vždyť si mi s tím tím naříkáš, mami neodpověděl. Jo, dědeček. No, tak se ještě zavřít šlepice do kurníku. Netradiční den v mateřské škole v Lužicích strávili děti společně se svými rodiči v rámci týdne pro rodinu, který zajišťuje Jihomoravský kraj. Rodiče shlédli v jednotlivých třídách besídky, pro děti bylo nachystáno maňáskové divadlo a odpoledne plné zábavy. Dnešní akce je vlastně v rámci týdne pro rodinu, kdy jsme s dětma dělali pro maminky besídky po jednotlivých třídách a tady ten den jsme udělali v takovém větším rozsahu, kdy jsme chtěli představit zároveň i nové kroje z folklorního kroužku. Takže vlastně osnova tady té dnešní akce byla taková, že děti zhlédly divadelní představení, kde vystoupili šikulky z Vracova, kteří k nám jezdí pravidelně a byli teda opravdu šikulky. Takže děti se podívali na pohádku, potom jsme vystoupili s dětma s folklorním kroužkem s pásmem, které se jmenovalo Malé maminky a tady to pásmo bylo vlastně i prezentováno na soutěži dětských folklorních souborů v rámci Podluží. Poté, co si všichni společně užili den ve školce, vystoupili na školním hřišti děti z místního folklorního souboru, které tímto také představili nové kroje. Dalším bodem byly vlastně soutěže a hry pro děti, no a takový závěr bylo odměňování dětí, kdy každý za splněné úkoly dostal razítka, když měl plnou kartičku, přišel si pro sladkou odměnu a dostal špekáček, který si potom s rodiči mohl opéct. Takže to je všechno a teď už následuje volná zábava. Jakmile děti z folklorního kroužku předvedli pásmo Malé maminky, vydali se nejmenší účastníci zábavného odpoledne na průzkum místní rozlehlé zahrady, která je vybavena moderními herními prvky. Vyzkoušeli zde jednotlivá stanoviště, která si pro ně paní učitelky připravili. Děti se tu vyřádili na skluzavce, houpačkách či při prolézání tunelu. A protože bylo toto odpoledne věnováno právě dětem, nemohli jsme se jich nezeptat, jaké jsou jejich dojmy. Tady máte různé soutěže a stanoviště, co tě nejvíc bavilo dělat? Bavilo mě, že jsme vylezli na ten kopec. Jak se ti tady dneska líbí? Dobře. Co tě nejvíc bavilo na tom zábavném odpoledni? Ta zběhnutí z kopců. Jak se ti tady dneska líbí? Dobře. A co tě nejvíc bavilo? Vy tady máte různé stanoviště, soutěžila jsi taky? No, ano, soutěžila. A dobře. A které se ti nejvíc líbilo? Skoro všechno. No všechno, všechno. Co tě tady dneska nejvíc bavilo dělat? Tampoška. Co se ti tady dneska nejvíc líbilo? To prolézání tím tunelem. A měla jsi i špekáček? Jo. A chutnal ti? Jo. Mně se líbí, jak tady upékáme špekáček. Za výborné výkony v soutěžích tu děti dostali balíček sladkostí za odměnu a úplný závěr dne patřil k opékání špekáčků, pohodové náladě a spokojenosti s příjemně stráveným dnem. Nezbývá než popřát dětem, aby si léta strávené ve zdejší školce pořádně užili a rádi na ní vzpomínali. A víš co, dědečku? Zítra s tebou půjdu do lesa já. A moc rád. I dědečku.